A úvodní dostih na letiště Brno Memoriál Jiřího Císaře byl odstartován. Je to dostih na distanci 1400 metrů, takže koně začínají na začátku cílové rovinky. Za malý okamžik proběhnou poprvé prostorem cíle Step Star jako první, na druhé pozici Cassidor, dále potom San Gorenzo, Sharp Jailer a před ním ještě Rim Ruler. Pole této fázi dostihu uzavírá Zázrivá. Koně mají za sebou první oblouk, jdou na protihlou rovinku, zavedení Step Star. Step Star, dále Cassidor, San Gorenzo na třetí pozici, následuje Sony, Sharp Jailer a Rim Ruler. Dále potom Chop Chop a dvojice Zázrivá a společně s ní Tanička. Na konci protilehlé rovinky stále Step Star s náskokem na první pozici, ten náskok je zhruba 4, možná i 5 délkový. Cassidor na druhém místě, San Gorenzo třetí. Na čtvrtém místě v tuto chvíli cválá téměř současně dvojice Sharp Jailer a je tam i Rim Ruler. V té druhé části potom Chop Chop, Sony, Zázrivá a Tanička. Koní jsou v prostoru cílové rovinky, 200 metrů do cíle, Step Star zatím stále na první pozici. Step Star vede žákyně Petra Zetková, vypadá si, že vedoucí pozici si nechá vzít do cíle, i když tam ještě mohutně útočí Cassidor. Step Star první, Cassidor do půdelky zpět, dále San Gorenzo, Sharp Jailer, Chop Chop, dále Sony, Rim Ruler a dvojice Zázrivá a Tanička.